Takže ahoj lidi, já vás vítám u našeho videa, který se budeme dnes věnovat radším GoPěti, protože se mi na Skypeu ukázalo dost a dost zpráv ohledně toho, kdy bude další video na dračí doupě, v čem bude pokračovat a jak bude přesně probíhat. Takže já bych se chtěl věnovat tomu dračím GoPěti jako celku, nicméně a chápu, že asi většina z vás by prostě zajímala, jak ty pravidla jsou, jak fungují a podobné věci. Já to všechno vysvětlovat samozřejmě můžu, nicméně byl by asi možná až moc troufali vzít to prostě úplně od začátku a od začátku projet skupně ty pravidla, nicméně dneska se už začíná opět jedničky sehnat nedají. Takže já přemýšlím o tom, že bych to opravdu takhle udělal, že bychom prostě vzali další době úplně od začátku. Pomluvili se tam o tom prostě, o čem to jakoby může být a jak přesně vymýšlet jeskyně a podobné věci. V začátku bych tě chtěl teda upozornit na to, že vlastně, nebo já jsem spíš dostal upozornění na to, že jsem nezodpověděl otázky toho dračího doupěte, co se týká. Takže mám tady první otázku, který jsem si tady kdysi napsal. A první otázka zněla: vyplatí se to koupit dračí doupě? Co to je za otázku, vyplatí se to koupit dračí doupě? Otázka je, jestli chcete to dračí doupě vůbec hrát. Jestli vás baví prostě hry na hrdiny. Baví vás prostě fantasy světy, baví vás vymýšlet kompletně vlastní příběhy, vlastní jeskyně a všechny ty věci. Není o čem váhat, Dračí doupě je prostě úžasná hra na fantasy a hlavně rozvíjející osobnost nejenom vaši, vlastně i těch spoluhráčů. A myslím si, že u téhle hry se člověk prostě nemůže nudit, protože je po každý obsah úplně o něčem jiným. Další otázka je, já se to tady jenom rozkliknu, to mám tady vedle. Jaký jsou povolání a jaký jsou rasy ve hře? Tohle se dost liší, dá se říct, pán jeskyně od pána jeskyně, protože každý pán jeskyně si může učit vlastní postavy, ale pokud my zůstaneme vlastně v tom základním setu, to znamená v základním položení těch postav ze základních pravidel verze 1.6, který už se teda dneska bohužel nevyrábějí, tak já to vezmu přesně podle příručky a momentík, já nevím, jestli to dám do stranu. A rasy jsou člověk, barbar, hobbit, elf, trpaslík, kodůk a kroll. Když to vezmu na více fantasy, tak je to člověk, barbar, hobbit, elf, trpaslík, kodůk je něco jako půl hobbit a kroll je takovej troll, takový barbar, takový horal víceméně. To jsou teda všechno rasy a povolání jsou válečník, hraničář, alchymista, kouzelník, zloděj. Další otázka se týká toho, jestli si rozvedeme ty povolání dál a dál. Samozřejmě ty povolání si rozvést můžeme, nicméně problém je v tom, že já opravdu nevím, s jakými pravidlama začít. Důležitý je, kdybyste mi tady napsali do komentáře vlastně s čím prostými pravidlama chcete začít, já bych klidně celou tu knihu projel. Pro mě to žádný problém není, můžeme si projet z pravidla po pravidle. Pak si samozřejmě ukážeme i tu ukázkovou hru, kterou jsem už sliboval. Já vím, že jsem to sliboval už moc krát, nicméně pořád nemůžu sehnat hráče nebo někoho podobného, kdo by se mnou tohle tu hru zahrál. A ne vždycky mešní okolo se smíte zapomínat na to, že já už jsem taky dospělý člověk. A chodím do práce se tak i moji spoluhráči, který kdysi jsem hrávali, když byl čas a chodili jsme do školy. Takže vlastně tohle to už je všechno o něčem jiným teďko. Takže ze začátku si ukážeme, když už jsme teda v tom. Tak z začátku jsme si mohli aspoň ukázat takový ty typický archetypy, kdo se pro koho hodí, pro jaký povolání. Tohle je čistě jenom názor jedince a nechci vám teda rozhodně rozvádět nějak vlastně moje představy. Tohle si všechno musíte vytvořit vy sami, nebo v případě s pánem jeskyně, pokud s ním budete hrát, nicméně aspoň nějakou ukázku vám říct můžu. Samozřejmě člověk jako sám o sobě je takový klasický, taková klasická rasa, nejpraktičtější pro všechny povolání, není pro něj žádný problém vlastně stát se zlodějem, počínaje, válečníkem, konče. Pro něj není prostě žádný problém něčem dělat nějaký větší problém, nicméně zase má určitý problém v tom, že nemá žádný bonus k žádnému statu, alespoň v těch základních pravidlech, takže nemá žádný výjimečnější vlastnosti. Má ke všemu ze začátku nulu, takže vlastně ze začátku prostě takový neutrální pro všechny pohledy. Takže člověk jako sám o sobě je ideální rasa pro všechny povolání, ať už si vyberte cokoliv, protože se vlastně může stát čímkoliv, co bude chtít. Takže tohle je člověk.
ten je univerzální pro cokoliv. Člověka doporučuju lidem, kteří vlastně trčí doupětem začínají, protože nejsou žádný problémy s házením kostek, žádný problémy s děláním tabulek, podobných věcí. A je to už dost vlastně samo o sobě taková dost základní zase, protože už sami jste se narodili jako člověci, že jo, většinou, nebo pokud vás někdo není mimozemšťan, tak vlastně sami už jste lidi. Další rasa, která tam je, tak je, nevím, třeba hobita. A je potřeba si určit, co přesně hobit ve vašem světě vlastně znamená. Každý pan, jak jsem říkal, může mít tohle úplně jiný a rozdílný. V tom je ten velký háček v tom, že lidi vlastně neví, co hobit v podstatě je. Takže pokud jste viděli a pokud koukáte třeba na Pána prstenů, určitě hobity znáte. Nebo jste viděli jako poslední cesta Bilba Pytlíka, tam a zase zpátky, tak vlastně tam jsou taky hobiti ústřední postavou. Nicméně jsou to prostě malinkatý lidičkové, kteří žijou pohromadě, mají rádi společenský život, rádi se napapají, holdujou dobrýmu jídlu, dobrýmu pití a vlastně jejich život je prostě taková velká flákárna. Prostě v úžasném kraji, ve kterém žijou, pěstujou si, žijou sami pro sebe a tak dále, to je takové malé společenstvo. Ale problém je v tom, že vlastně málo kdy znají nějakou zášť nebo něco podobně. To ten hobit samozřejmě může být odlišný opět, pokud se to týká jiného pana jeskyně. Nicméně pro hobita jako pro jeho výšku a všechno se nejvíc hodí povolání zloděj. Proč zloděj? Hoboti samozřejmě nedorůstají nějak velké výšky, většinou jejich nejvyšší dosažitelná výška je okolo 140 cm, pokud se nepletu. 140, víte co, já se radši podívám do té knížky, abych nekecal, protože si nejsem určitě 100% jistý. Takže já se podívám. Takže hobit 70 až 120 cm, tak víte, že jsem kecal, takže 70 až 120 cm, což je teda hodně malinkatej, vidíš, výček, ale jak říkám, tohle se nejvíc hodí právě na zloděje a povolání. Já bych vám ještě doporučil, no asi nejvíc toho zloděje nebo alchymistů, což jsou povolání vlastně, které vyžadují obratnost, rychlost a samozřejmě i drženlivost, ale povahou i usměvavost a podobné věci, což třeba například u Barbara těžko zužitkuje, to schopnost dobře se smát nebo dobře se bavit. Když už se dostáváme k tomu Barbarovi, takže si ho napíšeme jako další rasu. Takže Barbar. Já se hned napíšu, jenom se tady podívám. Jestli se mi nevypnul mikrofon, já jsem na něj trošku nechtěně bouchnul, ne, vypadá to, že je v pořádku. Takže další je Barbar. Samozřejmě tohle to samo o sobě určitě znáte, Barbara Conana, pokud ne, doporučuji si doplnit si zásobu knížek, protože Barbar Conan je nejznámější. Barbar sám o sobě, určitě jste viděli alespoň film stvárněný hlavní roli s Arnoldem Schwarzeneggerem. Prostě co je Barbar? Řekněme, že Barbar je člověk, který se vyhnul civilizaci, to znamená žádný města, podobné věci, většinou žijou někde ve stepích, nějaký menší vesnici, ve kterých žijou vlastně opravdu fakt jenom divožským životem, takže prostě stahují kůže, podobné věci, které potom obchodují. Nepotřebují žádný zlaťáky, takové věci pro ně nemají vůbec žádnou hodnotu. Pro ně nejdůležitější jídlo, pití a samozřejmě přežít každý den. Barbaři žijou víceméně jako zvířata než jako samotní lidi, proto je pro ně dobrý povolání například hraničáře nebo válečníka. Samozřejmě barbar sám o sobě má výšku od 165 do 210 od 175 do 220 cm, takže vidíte, že to jsou opravdu dost už pořád jako svalenký chlapíci, s kterými není radno si zahrávat. Samozřejmě nejsou tak divoký a tak silní, jako jsou krolové, o kterých si budeme ještě povídat, ale mají aspoň nějakou tu inteligenci, když to krolové už jsou opravdu čistě jenom hromada svalů. Takže vlastně pro toho barbara říkám, že už je dobrá schopnost právě toho hraničáře nebo válečníka, protože se obojí vlastně snaží přizpůsobit nějak té přírodě. Barbar je prostě taková mašina na zabíjení, pokud s ním umíte dobře. Tady ten barbar vlastně, za toho já jsem hrál 3 roky, když jsem byl hráčem ještě kdysi. Tak jsem za něj hrál 3 roky a nemůžu se na něj stěžovat. Nicméně ke konci už to pak bylo takový trošku smutný, protože můj barbar nakonec bohužel zemřel, ale
musím říct, že to byl opravdu úžasný 3 roky mýho herního života drčí do pěti, takže já zdravím svýho Borgora a doufám, že se má dobře na pohřebišti. Další rasa, kterou si ukážeme, je elf. Samozřejmě určitě znáte elfy a záleží v jaký podobě je znáte, ať už jsou to temní elfové, nebo je znáte herně třeba z World of Warcraft, nebo je znáte z Pána prstenů, nebo je znáte od někatinu. Nicméně elfové jsou většinou vždycky znarzoňovaní jako lidé, kteří jsou nadměrného intelektu, mají zašpičatělejší uši a žijou vlastně ve společnosti, která nezná většinou žádný násilí, nic podobného, pokud to není opravdu nezbytný. Pokud k tomu násilí dojde, elfové se dokážou dosti nepříjemně bránit a často bývají nejlepšími mistři v lukostřelbě a v magii. Proto jejich volba, jejich povolání samozřejmě je hraničář nebo kouzelník, případně válečník. Takže tohle je povolání pro elfy. Elfové samozřejmě žijou, buď můžou žít v lesním společenství, často se z nich bývají lesní elfové, nebo žijou normálně v civilizovaném prostředí, to jsou vysocí elfové, nebo můžou žít v opuštěných, zapomenutých vozlech, to jsou temní elfové. Těch elfů je daleko, daleko, daleko víc a temní elfové tím se říkají drahové. Nicméně pokud si berete elfa, je to dobrá volba, nicméně problém je v tom, že elfové jsou velice, velice dost křehcí, takže nemoci a podobné věci elfů nedělá moc dobře. Často se z toho špatně dostávají, i když mají svoji nesmrtelnost. Nesmrtelnost se týká délky jejich života, nikoli v nesmrtelnosti jako takový. Takže pokud někdo prosekne mečem rameno, myslím si, že elfovi se to nezahojí jako ještěrce, je určitě potřeba na to dávat bacha. Pokud si budete volit elfa, myslete na to, že jeho životnost je dosti slabá v tom, že nevydrží, nemá tak tuhý kořínek jako například ten barbar. Takže tohle by byl elf. A podíváme se na dalšího, a to jsou trpaslíci. To je moje hodně oblíbená rasa. To jsou prostě malinkatý lidičkové, kteří holdují dobrýmu pití, nebo víceméně víc než holdují, tak se dokážou často úplně ožrat do němoty. A často bývají hodně agresivní, pokud se napijou. Mají rádi dobrý vtipy, mají rádi právě ten alkohol, mají rádi ženský, prostě jsou to takový typický ty hospodský štamgasti, pokud si je představíte, který prostě často řvou a rozmlátí si navzájem huby a podobné věci. Nedorůstají více jak 140 cm většinou a začínají na 110 cm. Je to něco jako hobbit, nicméně je to větší než hobbit. Určitě a často mnohem ramenitější a silnější. Trpaslíci rádi holdujou silnějším zbraním oboručním a proto pro ně povolání válečníka je jako ideální. A myslím, že i ten alchymista a možná, že i nějaký jinější povolání by pro ně šlo. Nicméně myslím si, že válečník je pro trpaslíka prostě ideální povolání. Asi vždycky patrně i byl. Možná, že i ten hraničář by se dal použít. Dostáváme se k kodůkovi, který je vlastně součástí těchto z těch pravidel. Co to vlastně kodůk je? Je to takový kříženec mezi hobitem a trpaslíkem. Tady jde víceméně hlavně o atributy, které se částečně promíchávají s trpaslíkem a s hobitem, takže pokud se můžete rozhodnout mezi těmi dvěma rasama, kodůk je taková jasnější volba. Prostě kodůk je, řekněme, menší trpaslík, ale větší hobit. Prostě něco mezi tím. Dostáváme se ke krolovi, což je, jak jsem říkal, nemyslící zvíře, který vlastně více než humanoid, je vlastně opravdu to divoký zvíře. Často žijou ve stepích, žijou v jeskyních, jejich zbraně jsou kije a podobné věci, inteligenci moc nepobrali, nicméně čím je příroda vybrala v hlavě, tak je obdarovala na těle. Jsou to hodně, hodně moc vysocí postavy, většinou bývají od 180 cm do 245, což už je pořádná výška, mít 2,5 metru, to už je docela dost. Dost si budujou respekt u všech lidí, u kterých projdou, často bývají dokonce hlídačem někde v baru nebo něco podobného. Dobrá věc, pokud jste někdy viděli krola, jsou hodně nějakým, přemýšlím, kdyby jsme nějaký mohli, asi ne, asi vám u krolovi neřeknu, kdo by mohl být. No nevadí, nicméně jejich speciální schopností je ultrasluch, ultrasluch, který vlastně vidí jako netopíři ve tmě a můžou se tím orientovat. A tato speciální schopnost má ještě pár ras, trpaslík má infravidění, takže vidí vlastně, nebo má termovidění, víte, že teďko opravdu netuším. Se nejsem jistý. No,
nevím to teďko tady, nicméně to tady myslím, že někde bude. Elfové mají taky nějakou, myslím, že mají dobrý zrak a tak dále. To už si pak tady můžete vlastně pročíst. Já zkusím do popisku videa dát pravidla, zkusím je sehnat na internetu. Když tak bych je nahrál na ulož to pod svým jménem a dal to tam na heslo. Heslo vám samozřejmě napíšu do popisku. Takže tohle to jsou všechny rasy. Jak jsem říkal, tohle je základní výběr začuru, by to je 1.6 verze, který se už dneska bohužel nevyrábí, nicméně určitě pravidla budou ještě někde sehnání. A to se teda týká těch ras a podobných věcí. Já ještě přemýšlím, jestli jsem někde nezapomněl zmínit něco, co mi lidi včera psali. Přemýšlím, jestli jsem něco nezapomněl. Ale opravdu si nejsem jistý. Opravdu netuším. Asi ne, doufám, že ne. Ale když ještě se teď k tomu dostal, jsem si vzpomněl na to, že vlastně mi většinou píšou právě ty páni jeskyně, co a jak, jak mají dělat a podobné věci. Třeba například byla otázka toho, jestli je důležitý nejdřív udělat mapu a potom začít hrát, anebo během hry vytvářet mapu. Doporučuji určitě vytvořit mapu světa a hlavně z toho důvodu, že vlastně budete vědět, kde se hrdinové nacházejí. Ale samotná mapa jeskyně například je, může být klidně kompletně celá improvizovaná během dobrodružství. A důležité je, aby pan jeskyně nestratil nit, protože ta nervozita panu jeskyně by potom byla vidět a hráči by toho mohli zneužívat. Takže se snažte mít dopředu připravený všechno tak, jak si myslíte, že je to potřeba, aby to odpovídalo vašim psychickým dovednostem. Abyste se zbytečně nezasekávali a podobné věci. Například, když já jsem vytvářel jeskyně, mě stačilo občas jenom takovýhle obdelníček, na něm si udělat takové cesty, udělat na něm takhle nějaký pár místností, kudy to povede a podobné věci, a já jsem z toho dokázal jeskyně vytvořit. Pak jsem znal třeba pána jeskyně, třeba náš starý, když jsem ještě býval hráč, tak ten dělal jeskyně tím stylem, že udělal opravdu kompletně celý komplex té jeskyně. Měl u něj napsaný všechno tak, jak to má být, všechno, co se stane, veškeré možnosti, které se mohly stát. A nemohlo se mu stát, že by se stalo něco, co by neočekával. Měl to prostě kompletně všechno napsané, ty popisky ke všemu, kde budou příšery, co se stane, takovéhle věci. Tohle to jsou prostě úplně komplexní vytvoření všech těch pravidel. Já jsem často radši improvizoval, protože nikdy nevíte, co může hráče napadnout. Takže pro mě bylo důležitější radši, kdyby se bavili. Tohle ten výběr je prostě čistě na vás. Já si přemýšlím ještě, co bych ještě k tomu řekl. Jak jsem řekl, byl bych rád, kdybyste mi do komentáře napsali, jestli opravdu chcete, aby jsme ty pravidla projeli od začátku. Já vám ty pravidla teda zkusím sehnat. A mohli bychom začít teda jet kousek po kousku, dívat se na to, vlastně jak se vytvořit postavu, podobné věci. Mohli bychom se zkusit takový cvičení v družství společně a uvidíme co a jak. Já teda zavřu tu knížku a ještě si zkusím vzpomenout na něco, co jsem chtěl říct, ale opravdu už netuším. Tady to se teda můžu zatím máznout. Ještě když se vrátím zpátky těm povoláním a těm rasám, samozřejmě není důležitý jenom vytvořit si, dejme tomu takhle toho trpaslíka, trpaslík válečník. Ale záleží i hodně na tom, jak se bude trpaslík jmenovat. Myslíme nějaký trpasličí jméno, třeba Gory. Hamar. Třeba Gory Hamar, náš trpaslík, válečník. A tohle to máme to nejzákladnější, co by každá postava měla mít. Jméno, příjmení, povolání. Co týhle z té postavy chybí, tak za A vůbec nevím třeba, jak ten trpaslík vypadá. Asi patrně bude mít nějaký plnovouz, že jo, samozřejmě bude mít nějakou pusu, do toho nějaký oči a co dál. Co nám chybí k tomu, aby ten trpaslík byl trpaslíkem? Co třeba nějaký příběh? Trpaslíci často žijou v jeskyni, dejme tomu, že se narodil v nějaký jeskyni. Proč se narodil v jeskyni? Protože se tam usídlili trpaslíci, žili tam nějakou další dobu a on se narodil jedný v nějaký rodině. Jaký rodině se narodil a proč se ty rodině narodil? Narodil se třeba v nějaký královské rodině a už od malička ho lákalo prozkoumávat veškerý jeskyní komplexy, který mohl vlastně najít. Co třeba ještě vymyslíme? Neměl nikdy rád třeba záři drahokamů ani zlaťáků a proto ho trpasličí společnost nikdy nepřijala mezi sebe tak, jak by si přál. Když dovršil svých 16 nebo 15 let, vyrazil do světa s tím, že ho trpasličí společnost kompletně zavrhla
a on se rozhodl, že půjde na vlastní pěst, aby objevoval dobrodružství tohohle světa. Tak začíná příběh o Gori Hamarovi, který se právě vydává na své první dobrodružství. Sebou si zabalí jeden malý kožený batoh, v něm dvě zlaté mince, který nastřádal za svoje mládí, a železnou palici, kterou dostal od svého otce, když se narodil, protože to je třeba to je znakem nebo líbe tomu, to se prostě předává. Nejstarší trpaslícky předá synovi svoji vlastní zbraň, aby měl šťastný život. Takhle vychází Gori Hamar ozbrojený jenom svým hladivým odpotci z hor a vydává se na svoje první dobrodružství. Pane Skyně už vlastně teď musí spojit ty postavy dohromady a tak dále a tak dále. Já myslím, že tohle je takový základ toho, jak ty postavy, jak postavy vytváří. Já se omlouvám, že se dneska trochu zasekávám, nicméně už jsem asi trochu přetažený. Takže se budu asi za chvilku natáhnout. A já doufám, že na tohle stavu, tomu dalšímu i to pěti stačilo, alespoň zatím. Pokud něco budete chtít, napište mi to do komentáře. Je to lepší, než by to napíšete na Skype, protože já na Skypeu ztratím ten přehled o tom. Nepamatuju si už všechno, co mi tam píšete. Bude lepší pro mě, když mi to napíšete opravdu na ten... na ten YouTube. Napište to do komentáře, nebojte se toho, že by vás někdo za to seřval nebo něco. Já si udržuji si v komentářích určitou hranici, určitý stupeň slušnosti, takže vlastně já nestepím žádný blbečky, co nadávají nebo něco podobného. Každý nějak začíná nebo něco, takže se nebojte do těch komentářů dolů napsat. Napište tam, já budu mnohem radši a můžu na tom navázat na dalším díle. Doufám, že vám tohle s dračím doupě těm stačilo. Já se s váma teda pomalinku loučím, doufám, že se vám dračí doupě líbí a pokud ho ještě uvažujete o tom, že ho zakoupíte, tak jen do toho. Dračí doupě se dá sehnat dvojka už v podstatě teďko za příjemný peníze a jako vánoční darek by to určitě někomu pomohlo a udělalo radost. Takže se mějte krásně lidičky, doufám, že jste si video užili a doufám, že jste si užili i částečně mě. Loučí se s váma Ariel Stelos a zase u příštího videa. Ahoj!